Všichni, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude video recenze na gelové linky, na kterých se mi teda strašně ptali. Já dolů do popisku vám hodím odkud jsou, značku odkud jsou a tak. Mé nejoblíbenější varianty jsou gelové linky, vypadají teda takhle. Je to taková černá nebo barevná hmota v kelíšku. Takhle to vypadá. Tady jsou teda jakoby pitivější, mně přijde. A používá se na ně takovýhle štíteček. Tyhle ty linky jsou docela těžký se naučit. Teď tady nechci říkat, ježiši, já to umím a můžu něco říkat. Já nemám ráda, že někomu jako mám poroučit. Takhle musíte dělat kort v kosmetice. Takhle to musíte dělat, protože to prostě takhle v kosmetice to prostě nemám ráda. Já někdo, tak mi to třeba nevadí, že to dělám, ale v kosmetice mi to trošku víc vadí, no. Ale to nevadí, jako jo. Takže, vypadá teda takhle, jsou teda od Avonu, no. A štěteček taky od já mám počmáraný ruce, takže takhle, takže nevím, vám to jako budu svačovat. No. S tím řečečkem je těžké se naučit a já když jsem s tím prostě, tak jsem tím měla dost velký problém. No. Prostě nešlo mi to, dělala jsem si tlustý linky a nešlo mi s tím prostě nic jako udělat, čo? Ale tak to každý může. Protože já jsem vždycky byla zvyklá, tady ještě čeká hodně hojebný, takže dělám 3 různé čáry, jako 3 různé tenký čáry. Ale on to se ani ta špička by měla dělat to nejtenčí, tady to vůbec nedělá. Takže mám to tady zbytečný se asi o to pokoušet. Nám prostě takhle tyhle vypadají. Nejsou moc krycí, takže musím nanášet ve 2 vrstvech, ve 2 tenkých vrstvách, než mám takovýhle to dneska. Píčil si. To je fakt filová. Ale no ty kameře to prostě činit za šeda. A je to tady ta paletka od Catrice. No, paletka od Catrice. Fialková verze. Ještě takový vyrábí taková ta úžasná fialová, na bílou fialovou, ale na očích hezká. Prostě takové vypadají a jo, já tady to třeba dělám úplně jako stejný odstíny. To nejsou, prostě tady to je tmavá fialová, tady to je střední fialová. A to nejsou teď. Takže tady ta paletka a jak vidíte, tak pasuje se s ní dobře. A udělá s ní perfektní líčení, tady to mám nějaký takový to prostě rychlý, obyčejný, takový ty fialové kouřovky. Tadyhle tady teda jediná tajta, nejtmavší, ta tmavě fialová má jedna odstín a to je jediná má tady ta odstín. 120 Pretty Little Lies. Pretty Little Lies. To je ta herečka, myslím, nebo zpěvačka, herečka asi. Takovýhle štěteček se dá využít vždycky, protože si můžete dělat i různé linky. Takže takovouhle mám dneska naučit, tak vám to dolů linku. Všechno, co mám dneska na sobě, mám jakoby na obličej, tak vám dolů všechno dám do popisku, takže to nemusíte ptát. Nebude tam přímo odkaz na tu danou věc, protože prostě já to jako dávám to telefon a nic to tam nejde jako udělat, pokud tam prostě ten odkaz. Je to ani jakoby nejde skopírovat. No to nevadí. Tak, jinak teda stojí okolo 100 až 250 korun. Nejsou nejsou nejdražší, jsou prostě z těch levných. Všechny gelovky. Já je nemám úplně v oblibě, protože, jak jsem říkala na konci, že jsou to mé nejlevnější. Oni jsou, ale když to srovnám prostě s těma linkama Fixu, teď mám tady dole v tašce kosmetické taštice, a ty linky prostě jsou ve Fixe a prostě se s nimi a jsou černočerní a prostě perfektně s nimi pracuje. Manipuluje, tak mně přijde tady to takový prostě takový jako piplání s tím. Ale patří mezi ty oblíbený, ale ne úplně ty, ještě musím si koupit další balení, určitě ne, jo, koupit si, ale třeba Essence bych chtěla vyzkoušet. Tyhle ty jsou hlavně, že moc nekryjou, jo, to je prostě to, aby se dalo dělat mé kouřovky, když se tak koukněte na to. To prostě do toho ťupnu, dělám si flag a už mám prostě začátek kouřovky. Takže to mi na nich vadí, že prostě se hned rozmažou
a nejsou krycí, což by u gelových hlinek nebo u jakýchkoliv hlinek měly být ty long lasting, i pen třeba, tak dlouhotrvající trošku naučí. A to by mělo být i pen, teď no, dlouhotrvající, ale no okay. Ještě teď, která vypadá takhle, ten je trošku zaprasený, protože jsem si ráno jsem dělala linky, že jo. A teď taky jsem si doupravovala takový zaprasený. Ta leskomatný, což mi strašně líbí, mně se líbí ten design. Takový prostě, a je prostě takový ten, můžu si říct, jo, mám svůj štětec, přímo od Avonu. Protože já mám sice takový ten blending, mám taky od Avonu, a ještě další mám od Avonu, ale prostě vždycky jsem je s někým měla, ne dohromady, ale vždycky jsem s nimi jako s někým chtěla dělit, nevím, proč jsem si říkala, že vždycky jsem je mám třeba půjčovala. Onka ještě říká, já říkám, on se prostě mám, já tě ho půjčím, a onka, no tak jo. Já jsem se prostě, že jsem ho ráda půjčovala. A tak, jak teda krytí špatný, konzistence dobrá, až na pár věcí, které teda v oblibě jako nejsou tak hrozný, tak je konzistence docela dost dobrá. A co bych ještě řekla? Takže jsem teda od Avonu, já nemyslím přímo na stránkách Avonu, ale já mám teda od mamky, protože mamka je Amelie a Oriflame Lady, tak to mám prostě od ní. Takže tak. Já nevím, co říct dál. Doufám, že se mi líbilo, mějte se hezky a určitě se linky kupte, protože to video chvíli docela na mátku, že jo, protože nevím, jestli jste něco pochopili. No, jinak teda. Mám teda v odstínu zvláštní odstín, ale Black and Mattel. Black and Mattel. Ne, samozřejmě, já si dělám srandu. No, prostě dají si do 100, jste sečnou určitě. Mají Essence, L'Oreal, kde má Maybelline, Benefit, já nevím, milion značek má gelový linky. Skoro všechny značky mají ty gelový linky. Nemám nějakou značku, která by neměla. I Ebeliny má. I Alverde, a takže prostě každý jsem taky měla. A ty mi vyhovovaly, protože byly prostě gelový, jsou teda byly německá. Bylo to prostě gel, přímo gel, takový, no prostě nebo takový prostě jako když uděláte puding. Máte ho čerstvě nalitý, tak prostě takový ten gel. Černočerný a perfektně se s ním manipulovalo, takže akorát tady jsem se udělala tak vždycky pálili hodinu očí. Tak, já už dál nevím, co k ním říct. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se hezky a čau čau.